Tak tohle už budu používat jenom jako rekvizitu. Jmenuji se David Vaculík a jsem členem uměleckého souboru Slováckého divadla v Uherském Hradišti. Pro operaci očí jsem se rozhodl z jednoduchého důvodu, a to proto, protože jsem měl šedý zákal. Je mi 46 let, možná si řeknete, že je to brzo. No nicméně stalo se a teď už je to všechno v pohodě. O oční klinice Gemini jsem se dozvěděl od svých kamarádů, známých a kolegů, kteří v Gemini absolvovali různé zákroky. No a protože si myslím, že momentálně žádnou jinou lepší péči nikde bych dostat nemohl, tak moje kroky logicky směřovaly do Gemini. Operační den probíhal naprosto v pohodě. Překvapilo mě, že ta samotná příprava na operaci je mnohem delší než potom zákrok samotný, ale je to pochopitelné, je potřeba se pořádně připravit, oko rozkapat. Potom ten samotný zákrok, to už byla v podstatě rutinní záležitost, na sále to bylo, řekl bych, až příjemné. Ono to může znít divně, ale my jsme si během té operace velice pěkně popovídali, zasmáli jsme se a tak jako mimochodem u toho proběhla výměna oční čočky a odstranění šedého zákalu. Původně mi byla doporučena trifokální nitrooční čočka, avšak po konzultaci s paní doktorkou těsně před operací jsme se rozhodli, že vzhledem k mému povolání bude lepší, když zvolíme balíček Focus. Jde o to, že během svého povolání se velmi často, v podstatě večer co večer, dívám do prudkých světel jevištních, tak mi to nebude házet žádné odlesky a nějaké kruhy kolem světel. A fokus je přesně pro toto určený, tady pro tyto podmínky. Operace mi změnila život v tom, že na to pravé oko, kde jsem měl oční zákal, už se zpátky vidím. Před operací jsem viděl zhruba na nějakých 10%, měl jsem před okem úplně šedou mlhu. Teď už vidím v podstatě ostře, takže by se dalo říct, že jsem se vrátil o pár let zpátky, i když je mi jasné, že už nikdy nebudu mít zrak jako 20letý jinoch, ale je to mnohem a mnohem lepší. Naprosto upřímně a bez nějakého přehánění můžu říct, že péče v Gemini je na profesionální a špičkové úrovni, takže pokud někdo přemýšlí nad operací a odkládá ji z nějakého důvodu, ať už z toho, že má strach nebo že nemá čas, nebo já nevím proč, tak takovému člověku bych řekl, na co čekáš, lepší už to nebude.